Tak tady vítejte pod Bílou věží, předtím než přejdeme k vašemu angažmá u Letrku, poprosím vás komentář k situaci, když mužstvo přebíráte. Tak samozřejmě i pro mě to není příjemná situace, protože určitě fotbal je jedna věc, ale pak jsou přednější věci, které je hlavně zdraví, takže tohle mě třeba mrzí, co potkalo pana trenéra Kotela, a já mu hlavně přeju, aby to úspěšně prostě zvládnul. Vážím si toho, že mě Hradec po něm oslovil. Věřím tomu, že i dál tady prostě pro mě bude jako nápomocný, což jsme se dneska i s ním ráno bavili. Jak říkám, pro mě určitě je to výzva a na tu práci se strašně moc těším. Vy sám jste přitrval na tom, že byste v té spolupráci s trenérem Kotalem chtěl pokračovat? Tak samozřejmě, když k tomu došlo, když jsem byl oslovený, tak jsem se ptal na ty důvody, které mi byly prostě řečeny, takže určitě to je nepříjemná věc, co si mám povídat. Já jsem prostě se i ptal, protože vím, že zaslouženě pan Kotal je tady vážená prostě osoba, která má u fanoušku obrovský renomé, což si myslím, že si zasloužil za ty leta, co prostě ten fotbal dělá, takže i pro mě bylo důležité, aby se mi snažil jako vypomoct, a já jsem si dneska mohl mluvit a musím říct, že to bylo velice pozitivní. Jaké máte povědomí o hradeckém fotbale, o hradeckém fotbalovém klubu? Tak jako já mám povědomí samozřejmě, když jsem byl v Budějovicích, tak nebo ještě i v Lemonci, tak Hradec hrával de facto ligu v Boleslavi, kde určitě to nemělo takový parametry jako tady, ale hrál, předváděl ať už za pana Kupka velice dobrý fotbal. I teďkon vlastně, nebo ty dvě sezony za pana Kupka velice dobrý fotbal v té Boleslavi. Samozřejmě teďkon přišla nová sezona, nový stadion. Musím říct, že jsem překvapený, nebo ne překvapený, ale že je hezký, že chodí prostě tady tolik lidí, ty fanoušci prostě jsou tady skvělí. A samozřejmě ty nároky s tím novým stadionem se ten klub posunul prostě někam jinam. No. Takže teďkon ten klub určitě udělal díky té výstavbě stadionu ohromný krok a já se budu snažit o to, aby jsme ten krok udělali na tom hřišti. V Budějovicích jste trénoval Dana Hajse, v Jablonci potom Davida Heidenreicha. Znáte ještě nějaký další kluky z kabiny? Tak znám všechny ty kluky, že jo, protože de facto byli v těch klubech, nebo byli tady, nebo v jiných klubech, proti kterým jsme hráli. Davida Heidenreicha a Dana Hajse znám se osobně, protože jsem je měl v těch klubech, kterých jsem byl předtím, ale jinak všechny ty hráče znám. My jsme dneska měli první trénink a musím říct, že velice, velice dobrý a věřím tomu, že ty kluci odvedou prostě maximum a že společně budeme úspěšní. Jak sám říkáte, máte za svou první trénink, tak jak proběhlo to seznámení s týmem? Tak musím říct, že vždycky tyhle ty první dny jsou takový hektický. Já vlastně včera jsem se to prostě dozvěděl, bylo to prostě hrozně narychlo, ráno prostě přijedete, teď různý věci, já jsem chtěl mluvit s panem Kotalem nejdřív, pak prostě bylo v seznámení s těma hráčema, pak proběhl vlastně ten trénink, ale musím říct, že trénink byl velice pozitivní, ty kluci pracovali velice, velice dobře, takže tam určitě spokojenost je obrovská. Doufám, že to dokážeme přenést i na hřiště, což je vždycky důležité. Sebou přivádíte do realizačního týmu Lukáše Váchu, tak co si od něj slibujete? Tak slibuju si od něj, že tam nese prostě tu energii, je to mladý kluk, který prostě má bohatou kariéru za sebou, ten fotbal hrál ve Spartě na té nejvyšší úrovni, je to zase kluk, který začíná. Pro mě bylo důležité, že zůstali vlastně i Adrian, i Standa Hejkal, protože je těžký přijít a hned to mužstvo prostě jako navnímá, takže oni mi určitý ty informace dali, dneska jsme se o tom bavili, Lukin by tam zase měl dnes něco jiného, je to začínající trenér, který prostě se chce posouvat a věřím, že prostě sem přinese určitou kvalitu a hlavně je to i plus to, že on spousty těch hráčů prostě zná třeba z té Sparty, takže i v tomhle tom to může být velice, velice dobrý krok. Tak budete mít nicméně velice náročný, pro vás určitě speciální zápas, jdeme do Jablonce už v sobotu. No tak samozřejmě to nikdo s tím nic neudělá, samozřejmě to vyšlo tak, že první zápas začínám v Jablonci, ale já jsem dneska říkal i v té kabině, my si nechcem ty soupeře vybírat, my musíme teď koukat prostě hlavně na sebe, je dokonce ty základní části 8 kol a my to prostě musíme zvládnout víc zápas od zápasu, jak se říká, a na každý zápas byl připravený tak, aby jsme prostě, nebo budeme chtít být úspěšní, protože to vyšlo zrovna na Jablonec, je samozřejmě specifický a musím říct, že to je opravdu hezký. No. Musím zmínit do následující utkání, protože
premiéru budete mít na domácí, bude také pěkně horkou, čeká vás svých chlup České derby s Pardubicemi, tak jak se těšíte na atmosféru, která bude určitě bouřlivá? Tak samozřejmě se těším, jak jsem ji zmiňoval předtím, je Hradec vlastně výstavou toho stadionu se úplně jako diametrálně změnil. To, že prostě dneska sem ty lidi chodí, je i závazek vůči nám všem, aby jsme prostě kvalitně pracovali, vůči i ty hráči si to musí uvědomit. Mají tady prostě skvělý fanoušky, prostě který fandí, samozřejmě ještě to derby tomu jako přidá, takže čekáme jako vyprodaný stadion. Hned první to já říkám, no, hned prostě tam bude drobná nohama, těžkýma zápasema rosteš, no, takže já věřím, že to prostě zvládneme, ale to nebude jenom o mě. Nebude to o mě, to Hradec není o tom, že jsem přišel já, ale já jsem to dneska říkal i hráčům, bude to o tom, aby my společně a s těma lidma, co tu přijdu na ten stadion, jsme prostě tady vytvořili to, aby jsme byli úspěšní. Vy sám jste říkal, že na vás nová arena hodně zapůsobila, tak co všechno to vůbec vlastně přináší klubu, když se dostane do takového stadionu? Tak já musím říct, jak jsem s těma lidma mluvil, oni jsou si i tady toho vědomí, ty hráči. Samozřejmě ten fotbal nebo to vnímání najednou se posune úplně někam jinam, protože máte takovouhle krásnou arenu. Dneska ty stadiony prostě v té lize opravdu jsou pěkný. Hradec předtím měl ten starý stadion Malšovický, teď hrál vlastně dva roky jinde a teď prostě přijdete a tady na vás dýchne tenhle ten luxus. Takže samozřejmě je to i závazek, jo, pro ten vůči nám všem, že samozřejmě všichni, to, že je pěkný stadion, tak budou chtít vidět i pěkný fotbal, já to říkám, takže je to i závazek na nás, aby my jsme prostě zvyšovali tu kvalitu prostě té hry, zvyšovali tu náročnost u těch hráčů a byli nároční sami na sebe, protože nároční diváci určitě na ten stadion chodí. Od trénování, jestli jste teď půl roku odpočinul, tak dodalo vám to zpátky tu energii, protože dneska jsem vás na tréninku viděl a bylo z vás jako hodně cítit ta energie, pozitivní energie, která nám proudila i směrem hráčům. Tak já věřím, že jo, no tak samozřejmě ten fotbal mě baví, dělám ho vlastně odmala. Já jsem vždycky říkal, že jsem rád, že jsem dostal i tu možnost jako trenér působit na té nejvyšší úrovni, takže si toho moc vážím i ty nabídky prostě z Hradce, která přišla. Ten trénink jsem si dneska moc užil. Já věřím, já jsem to i hráčům řekl, já jsem prostě takovej a chci, aby jsme takhle působili prostě tady všichni. Protože já jsem říkal, že není tady čas myslet pesimisticky, ale být optimistický, protože pořád je to jenom fotbal, je to hra, která prostě nás baví, kterou máme rádi a prostě chci do toho dát srdce, chci do toho dát energii a chci do toho, budu to vyžadovat po těch hráčích. Jak jste říkal, všechno se to událo hodně narychlo, tak stihli jste si vůbec se sportovním ředitelem vytyčit jasný cíl, který teďka do konce sezóny máme? No tak něco jsme si k tomu řekli, určitě včera, když jsme si volali, dneska jsme se tam bavili. Já vím, jaký ty cíle jsou, ale já vždycky rád prostě se o tom bavím s těma hráčima a nechci být ani alibista, ani prostě pak namachrovaný člověk. Já bych si prostě přál něco vím jakou, nebo chceme nějakou cestou jít. Ty cíle jsme si vytyčili a věřím prostě, že společně s těma hráčima a tady s těma lidma na tom stadionu to prostě zvládneme. Tak díky moc, ať se vám podlízávky daří.